Asi jediný Ríša strávil dneska celý den ve Freeportu. Pokazal napomalý Ondro je so slečnou, o ktorej sa dozvieme, či Musíme zavolat to, že si jde někdo z nás, jo? Hej, přestaň na ní hrabat! To jsme. Co je? Sleča, len otázka, slyšel něco o trávne? Nic. Dobre, ďakujem veľmi pekne. Čiže nech sa páči, začíname hrať. Pokojne ešte počkáme, keď sa Ondro si dá nejaký kostým alebo niečo, ale zahráme si jednu teda reklamácii, kde je Ondra prodavač, prodajec o Ondrovi, nejaké zboží. No, Jsem prodavač? Nie, prodavač. Gene je prodavač, hej? Jestli je prodavač, tak vím, co koupil. Ty si mal prísť na to, jak si stěžuješ na ten tovar, že to si to vlastne koupil, hej? Začíname teď. Špám, teda. No, to si obejdu. Promiň, malá, no. Dobrý den. No, aby byl, že jo. Určitě bude. Nebude to vůbec. Jak to? Problémy? No, problémy, ale obrovský. Obrovský problémy? Jak obrovský problémy? Protože jako já jsem byl nadšený, že jo, ještě vy jste mě tady tak jako navnadil. Já to mám rád. No, jo, ježiš, to si jako to byly sliby, já už jsem volal domů, že jo, říkal jsem, Liběno, pán říkal, že se s tím dá dojet až k Břeclavi. Určitě dá. No. Ale musí to být z kopce. A musí to být kolečka. No a tak to já jsem si říkal, tak doma na to peknu nějaký kolečka, pojedeme z kopce. No, tak to je paráda. To je super. Vy jste na to má kolečka? Chtěl jsem, ale nějak se mi to nedařilo na to přidělat. Já jsem zvyklý, že já dělám mašiny, že jo, leta, že jo. Vy jste mašinfíra. Já jsem výpravčí. Výpravčí. Ale jsem zvyklý, jako já si stavím doma takovou jednokolejku. No jo. Tak to máte asi uprostřed, nemáte dobrý rozhled. Tu jednokolejku? Já to mám kolem altánu dozadu, kolem Švecovi a zpátky ke garáži. No ale říkám, když to máte doprostřed, tak budete vidět každou zatáčku, nic vám neunikne. Když si tu vaši věc dám doprostřed, Ano. tak to asi byla chyba, že jsem na to montoval ty kola a... Ano, jistě. Protože potom samozřejmě, když máte hlavu v oblacích, nemusíte se vrátit na stejné místo. No já byl vždycky takový spíš jako reálný člověk, neměj hlavu v oblacích, jsem si Přesně tak. Cože pice? Padá? No to mám na gum. Tak to je v pořádku. Čepice nepadala. Ne? Ne. Když je na gumu, nepadá. No, ale líbě na mě z toho smítla. Ale A poměrně se potloukla, jako, protože to jsem jí tam nedokázal taky uchytit, jsem si říkal, připevní mi na to gumicukem, rozumím. kdyby letěla do... Aby to měla omezení. By to měla jaký? Omezení. No, tak jsem říkal, tak to trochu omezím, že jo. Ne, přesně. Teď jsem si ve děti, že jo. No děti, to je vyloženě, to je pastva pro děti. No jo, no, tak ty byli nadšený, že jo. Nejdřív No. říkali, já jsem říkal, kdyby náhodou, tak to natřu třeba na zeleno. Na zeleno. Já mám rád zelenou, víš. To jsem si všiml. Jsem si říkal, udělám tomu takový zelený nátěr. Uděláte zelený náčel, uděláte zelený spodek, všechno uděláte zelený. Spodek taky No, zelený. když máte rád zelenou, udělejte všechno zelený. A já můžu ke spodku se dostat tam, jo. Pozor. Pozor, když budete ve spodečku, No. aby vám neprodala leptička. Když by byl někdo tlustší, tak samozřejmě vám může prošlápnout hlavu, když budete ve spodu a dívat se na to. Jestli si Takhle rozumíte. ona Liběna jako není úplně hubená. Ne? To byl sakra. Aby nám to nevytáhala, co? Co by nám nevytáhla? Aby nám to nevytáhala. Jak je to vytáhat, jak to ztrácí veškerý ty funkce. Ale tak jako
jako jsme spolu nějakou dobu, takže vytáhání to trochu je. Ztráta funkcí už taky nastala. A proto jste si koupil tuhle věc, no. Protože je to vytahaný a jednou to není vytahaný. A zase to vytahaný a jednou to není vytahaný. A zase to vytahaný a není to vytahaný. No tenhle zážitek jsem si přesně představil, že budu mít, ale já tam stál, vytahaný. Tak to máte na to vytahání, ale teda. Když se tady nepoužijete tohle na to vytahání, tak to má převytahání. Kam to jako tak jako povytáhne se? Nejvíc. Tak jako asi 3 cm pod opasek. 3 cm pod opasek, to je ta základní míra, kterou začínáme, nebo už ta povytažená? Bavíme se o Liběně nebo o tom vašem dílu? Teď se začala líbit Liběna. Když se bavíme o Liběně, začínáme 3 cm pod opasek. Takže, jste spolu jak jste říkal dlouho? 63 let. Ty vole. Takže Liběna vytáhla s celým odvlaskem. Ano. Ale finální fázi. Tady někde? Prosím tě, promiň, já jsem ti chtěl, že ty nehádáš. No tak nechte pána, chce si zahádat. A schválně kolik jste řekl, že to má Liběna v poslední fázi. Musím si typnout. No. 5 cm na tom maskem? Ne. 18 cm na tom maskem? Ale vám to jde nahoru, jako. Je to ve finální fázi u Liběny šlo spíš dolů. Možná to bylo tím, jak se předklánila. To je možný, to se pak přišlápne. Hejte, takhle, ta věc. Ano. Ta věc pomůže i vám, v podstatě. 6 cm pod opaskem. Je to vždycky na chvilku, ale když se vyfotíte, Tak to je paráda. no jasně. Já už jsem nadšený jak minule. Tak možná půjdu domů a zkusím to ještě jednou, ne? A helejte, jak dlouho to vydrží asi v té vrcholné fázi? Podle toho v té vrcholní fázi samozřejmě Liběna v té vrcholní fázi vydrží díl, že si pomůže. Vy máte to cíl menší, vy tam tak dlouho nebudete. Ale vydrží fázi, dejme tomu, Bajloko, je to model 640, 4krát přebloužená, má tam těch 18 produktů a má to zavázaný, vše to celý to vypnut. Jo, tak myslím tak asi 2 vteřiny. Ne, 2 vteřinu, ono je to záleží na počasí. Vteřinu s mým křídílkem, jo? Vy jste s tím křídílkem vteřinu. Takže my si máme nějak vybírat, který křídílko? Nebo... Ne, to nemusíte si vybírat, který křídílko, to má každý nás svý křídílko, já jsem radost toho. Já teď neprodávám křídílka. Ale vy jste řekl, že Liběna má ty křídílka větší. Já jsem nechtěl říct kozy, tak jsem říkal křídílko. Pak jsem nechtěl říct bytě, jsem řekl křídílko, no, tak jako co jsem řekl. Tak jste mohli říct stejnko, aby to bylo... Si věříte, chlape. No tak Já třeba celý kuře, ale... Já nic nebudu. Podívejte se, ano. takhle. Prodal jste mě věc, která mě absolutně nefunguje a ještě se průjde, že máte velký péro. Myslím, jako... Mě tady to smutnou. Proto nikdy nesmím vám říkat. Vy nesmíte nám říkat. Když tady cinky na záda na nohy, na záda na nohy, jak na břicho, kuře se mi tam šprajcne, ležíme počaty. Dobře, hele, podívejte se, teď pojďme si říct, kde jsem teda udělal chybu. Ano, jsme se řešili. Udělal jste chybu před 63, chybu před 63 lety, jste si vzal Liběnu. Pojďme vám říct 3 rokama, jsem si bral Liběnu takhle. To, jako tam to by se nehlo. Rozumíte? Rozumím. To byly prostě ta tehdy, jako já, když my jsme se potkali v Sokole, jsme chodili jako do Sokole. Kecáte. Chodili do Sokola. Nemůžeš toho Liběna to dostat 30 cm pod opasek. Si píšte, je to dostala. Ty vole. To je kůži. No ne, páč to pánka nedostala. Jo, takhle to je. Ty děti s tím provedly určitý věci, ale to je jedno. Helejte, já jsem ji viděl poprvé, to bylo krásné. Já skákal přes kozu, a ona skákala na trampolínu. Na hru, na hru.